Ještě chvíli se dovolu těšit do Dánska. Uvidím. Jo, já nevím, to dost napínavý, jestli nás nechají. Tady mají mokřady s mlhou. No, ale to je kruháč, když tady jedeš tím nadrozměrem, tak ho projedeš takhle krásně. Jo, takhle, že mají jako To je šikovný jako dost. Kruháč nějak nepřekáží a tady by to třeba nákladňák s velkou vrtulí nezlomil. Nebo dříkem. Birjan krouží. Zase tady průjezdný kruháč. I s nájezdy. Počovací med. Myslel je tady opravdu na všechno. Tak tady, podívej tamhle, už vím proč ne? Podívej. Co to je? To jsou ty dříky, teda ty vrtule. Oni moc se dopravují ty vrtule, no takže to stavěli jako to... s ohledem na ty vrtule. A tady vidíme dříky. A vrtule. Vrtule. A jsou pěkný, to je obrovská plocha s dříkama, s vrtulema. Jú. Oni stavěli asi s ohledem. Mě to napadlo. Mě to napadlo, že projedou, tak se to museli tam nějak zařídit. Obrovská továrna na větrníky. No tady je to hodně průmyslový. Po 500 metrech na kruhovém objezdu, no, druhý exit. Hodně. A tady máš už rampy. Já vím, je to tady zmatený. Počkej, my tady máme, tady se prostě zastavíme, tady nějaký stop a tady musíme... Rybina je tady celý. A tam už jsou lidi, tak... Dorazili jste do cíle. Naťukali jsme kód, který nám ukázala paní na vrátnici. Jak to bylo? Tak jsme to nestihli. Jak to bylo? Nevím, ale byla tam desítka, šest, deset. Neříkej mi nic, mě zmateš. Tak já to zkusím znovu. Tak já to zkusím znovu stihnout. Pozor, tak znovu. Já to asi... Prdele. Tak prý to zase neskyneme. Jo, půjdeme. Máme špatnou adresu, takže máme je těžké jinam. Do centra. Výborně. Najel blíž a samo se to otvírá. Bytové domy. Jestli mi tam něco nestaví, já nebudu nikde na silnici, protože já jsem pak její firmu nenašel. Zajímavý. Tady se to můžeme prohlídnout. Tak. Děkujeme za prohlídku.
Vyložili a přijel betonový mix a už tam něco kladou. Děpi, a co ty? Co ty? Co ty, no vykládáme pomalým tempem, pozvolna, travenci, ven. Furt? Což je furt, ještě tam je jedna, ale už je jenom jedna řada vzadu. Jo. Tady jakhle vykládám, tady traverzy, no, tak. Bylo plný travers teď. Vypsa problém, dokonce nám se rozsypaly jedny, tak se to muselo ručně dávat na palety, no paráda. No a hledáme firmu Velux a není pochybu, že tamhle to, jak jsou ty střešní okna, Velux. Je firma Velux. O tom všude není žádný pochyb. Dorazili jste do cíle. No jo, ale kudy máme jít, tady máš zákaz nákladňáků. Další střešní okna, tím se tady skutečně nešetří. Možná jsou to vzorky, no ano, a každý je trochu jiný. Musíme se někde otočit, co krávě. Tamhle jsou průběžný střešní okna. Ne, počkej, tady je něco. Co je tady toho? A tady je plánek. Aha, počkej. A tady nic není, tady žádný kamiony nejsou. Kde já se otočím? Nikde. Tady už jsme v Dánsku. Miriam se ptá, ale tadyhle je to napsáno i česky. Přijímka zboží a výdej zboží. Tadyhle máme zajet. Zavřeme. Přišly tam dvě zprávy. Jeden od Brej, že se mění kód od Trezoru na nějaký číslo, a pak přišla ještě jedna a to nevím, co bylo. Jak to? Protože jsem tam takhle ťupla. Aha, to si teda... Jak to je to možný, to to nezajímá. Ne. Jak to? Já jsem chtěla, aby to nehoukalo. Hamburg. Hamburg na busy. Hamburg, yeah. Papa. Auf Wiedersehen. O, velká loď, velká loď, velká osvětlená loď. No teda. Teď se nám to ještě stalo, že projíždíme nějakým úplně uzavřeným areálem. Je tady dvojité oplocení. A ještě je tady vlastně ostatní žiletkový drát. Dvě. Byly tady závory, kam se nesměly. Vypadalo to, že se vyjíždí do nějaký vesničky. A pak najdeme, kde jsme, ale tady to je oblast taková... To jde mi to říká, abych je doprava. Hodně hlídá nás. Tak my jsme teď koukali, že to je pro migranty. Tak úplně. Jako... Jo, tak proto mají i tady to jsou takový jako už bez dvojího, no, to jsou jenom tak jako Němci, takový společenský. Němci takhle jako. Úřad pro migranty, tam to ze začátku vypadalo, ale ani noha tady není vidět, i když ono je hrozný počasí. Tam to vypadalo, jak se vyjíždí do vesnice, že tam závory a do vesnice nesmíte vjet. A tady jsou takhle areály. Obrovský prostranství. Jinak jsme četli recenze na to zařízení, který jsme projížděli, a Mohamed se stěžuje, že špatné jídlo a žádný peníze, takže jako jsou nespokojený tady s tím místem a doporučují místo jiné, takže no, já v tom jako nechodím, takže nevím, jako co je lepší, ale recenze jdou najít na internetu. Teď se nám stalo, že jsme ve vojenském území, nevím, jak se to stalo tady navigaci, jak je to možné, že jsme tady zajeli vůbec? Nevím, musíme to otočit. Tady se asi běhá. Jsme na nějaký... Ale on to tady vidíš? Oni se všichni sem jedou. Jo, a tamhle narazí... Nebo? Nebo jsem to Mohl by to obět, ono je to takový jako...
všichni jsou zmatený, to tady museli zabrat teď vojáci. Kokoti, vole, když je tady závěrka. Tak a co? No teda, a všichni, Ale dáme čip, no jasně, offroad, jedeme off. Pojďte, pane, jasně, ukažte nám to. Tamhle taky, šupi to. Ty vole, ty se tam je sedl tady, když je rozmašírovat. A další tam jde. No, celý hejno se tady strhlo. To všichni mají navigaci. Jasně, no. Ty vole, tady to, já, jak je to potom jen se malý mám jet, jo? No, jasně, to bude ještě zajímavý. Ježmarja. A to udělali jsi na to obíško, hele, můžeš jet, on ti říká, na tebe bliknu. No. Tak co tady vojáci spáchali? Tak to je něco teda. Jsem to měl oběc prostě stál podle navigace. Mm. Tanky pozor, zákaz jezdu tankům. Cože? Zákaz jezdu tankům, značka. Jo. Tady před tebou. Jo, takhle. Zákaz jezdu tankům. No vidíš. Aby jako normálně víte jedu, aby náhodou nezatušil špatně. Aha, aha. Je to tanky. Jo, tady je to ruské. Tady ale se nemůžou, oni jenom přijíždí. Vojenská zóna, no. To ještě uvidíme, co tady na nás vykoukne. Ty, kdyby se potkali tank, ale vidíš, tady turistní no, tanky. No, jasně. Tady mají modrou tank. Jo, to mají jako pro cyklisty, tak tam byl modrý tank. Modrý tank, no, jakože stezka pro tanky. Ale musí to přejet, ten asfalt. No jasně, že musí přejet. No, tak je to tady proto 50 km hodně, kdyby jsme potkali tank, tady je snížený. Jo, a kdo myslí, že má přednost, to asi? To nevím, asi já, ale nevím, jestli jak se to prosazuje. Jo, to se asi prosazuje tím palebným zařízením dopředu. Ne, tak on jako je musím říct, já nevím, nabourám, tak se slyšel to, nevím, aha, military Coast, no, tak zase jsme vjeli do... Jo, prdele! Ale divný je, že já ty auta před náma nejsou auta, za náma jsou zase kačenky, za sebou táhneš. A ne, ale to je prostě 7, já tady nemám jinou možnost, co já můžu teď no tak dělat? Jeď, tak je zastřelený. Teď já už, ne, tak 7 tu normální osobák se může, takže je to dobrý. Za námi jde další kamion, tak to nedostávám sám. Jo, tak kudy by mohli jen. Takže už přijíždíme na RT. Nebo ne? A teď ještě musíme vůbec zavrátit se na tu správnou stranu. Jo. Dáme chvíšku. A pak budeme na místě výměny řidičů. Hurá! Parťáka! Do svého auta. Tudy mám věcem, tudy. No tak já si zvyklej. A on je to asi no, takovej, když říká prvá, kvěru prvá, ale to byl můj. Musím dát kvědečně, to je jedno. Já nejsem nějak zvyklej. Ne? Ne, nejsem zvyklej. Ale to je to asi jedno, tady s oběma dvěma stranou. A budou tam oba pejskové. Oba pejskové, ano. Pejskové. Štěkalí. Váš cíl je vlevo. Elektronabíjecí stanice. Tak, tady. A to ještě přijde. Tak, dobrý. Mm.
auta v pyžamu. A tady probíhá velké balení, velký úklid vlasy. Z toho doobrat své vlasy. Pořádně miláška na blízkej. To jsou fóry tyhle. To asi stačí, ne? No jo. To je pěkný. To je ťutínek, viď? To musí.